Ahoj, jmenuji se Karel Abraham a jezdím mistrovství světa silničních motocyklů. Miluju adrenalin, extrémní rychlost a vůni spáleného benzínu. Ahoj, jmenuji se Jirka Kubišta a jezdím přírodní tatino Sportu Action 125. Miluju amfetamin. Extrémní rychlost. A vůni spálených špekáčků v depu. No, tady máš ten závodický špekáček! To je to, proč piju. Je road racing. Pij se mnou a drž mi palce se všemi. Don't be afraid.